Dnes chceme představit náš Kaizen management systém poháněný Smartsheetem. Zůstaňte s námi a dozvíte se, jak jej vyzkoušet zdarma. Sledujte pokrok Kaizen, jako jsou nápady ve vývoji, stav školení týmů Kaizen nebo kalendář akcí Kaizen pomocí našeho interaktivního, uživatelsky přívětivého panelu. Vše začíná podáním nápadu. Zaměstnanci mohou snadno podávat nápady na zlepšení z obrázky nebo videí přímo z výrobního prostoru. A to nejlepší? Použít lze i offline mobilní telefony. Naše integrované pracovní postupy automaticky přiřazují týmy po podání nápadu, což zajišťuje rychlou pozornost. Všechny nápady se objeví na interaktivním Kanban boardu pro snadné sledování. Objevte efektivitu poháněnou umělou inteligencí na našem Kanban boardu. Rychlá řešení nahrazují pomalé metody A3 a Ishikawa, čímž posouvají lean management do budoucnosti. Ačkoliv různé již existující návrhy nabízejí vhled do našich potenciálních akcí, hledáme něco více přizpůsobeného. Pojďme nyní požádat o 3 konkrétní na míru šité aktivity. Nyní si vybíráme náš referenční bod. Budeme prozkoumávat personalizované návrhy AI. Toto jsou přesně výsledky, které potřebujeme. Ukazuje, jak může AI efektivně vést a podporovat naše týmy. Posilněte své snahy v oblasti Kaizen. Naplánujte si konzultaci a vyzkoušejte náš systém zdarma.